Za onoho dne řekl papež prelátům svým a biskupům: nejsem-liž já prvním náměstkem božím na této zemi? I odpověděli mu biskupové a preláti jeho: zajisté, ty jsi prvním náměstkem božím na této zemi, svatý oče. I řekl papež: a sluší se, aby náměstek boží na této zemi, biskupové a preláti jeho, byli bez peněz? I odpověděli všichni: zajisté, to se nesluší. Usmál se papež a řekl: čeho je nejvíce třeba prostému lidu říšném? I povstal jeden biskup tlustý jako káč a odpověděl: odpuštění hříchů, svatý oče. I rozkázal papež: výjděte tedy do světa a prodávejte odpustky. Čím více jich prodáte, tím lépe a veseleji nám bude. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi prodavači odpustků, aby tu vyklovali kdejaké zrnko zlata nebo stříbra. Neznají slitování, jejich srdce jsou stvrdlá a jejich ústa zjedovatěla závistí a lží. Vším kupčí, všechno prodávají. Chceš pokřtít dítě? Zaplať. Vyspovídat se? Zaplať. Chceš poslední pomazání? Zaplať. Chceš loupit? Vraždit? Zaplať. A bude ti odpuštěno, ale podle toho, kdyby sám ďábel přišel a zaplatil, vstoupil by na nebes. A za peníze vytřené takto z křesťanského lidu jen obchody své provozují. Lichvy, koně krásné, čeleť nepotřebnou chovají, v kostky hrají a na své kuběny drahé pláště a kožichy věší, aby s nimi smilnili jako řekci plemení a píci nestrocení, zatímco Kristus chodil v plátně a pos a neměl střechy, kam by složil svoji hlavu. Ale poznejte se, loupežníci chudých lidí, vy vrahové, zloději, svatokrátci, neboť lidé i Bůh vás proklínají. Nešťastným bohatstvím, v němž církev tone, zjedovatělo a otráveno jest veškeré křesťanstvo na duši. Odkud, svárové, mezi papeži, preláty, biskupy a ostatními kněžími? Psi o kost se hryžou, vezmi kost a přestanou. Vezměte prelátům, biskupům a ostatním kněžím peníze, bohatství, majetek, světské panování a rázem se přestanou drát o místa, podplácet, přeplácet hodnosti, i svárové mezi papeži přestanou. Pamatujte si jedno, ať je to prostý kněz, biskup, anebo sám papež, pokud žijí v hříchu, nejsou z milosti boží. Nezoufejte tedy, nejmilejší bratři a sestry, z toho, že jste malí a utlačení. Vězte, že nad kněze, arcibiskupa či papeže žijícího v hříchu, prostý sedláček, tovaryš či žena chudá z lidu, žijící čistě a zbožně, větší jest před Bohem. Amen. Tak, dobrý odpoledne, vážení posluchači, zdraví vás od mikrofonu Vladimír Kapal. A poslechli jsme si slova z jedné z nauk mistra Jana Husa. Dnes sice slavíme den zvěrozvěstů Cyrila a Metoděje, ovšem tento svátek není nějak kontroverzní, neboť je to svátek církevní a navíc si tento den církev vybrala bez jakéhokoliv důvodu, neboť podle pramenů Cyril a Konstantin a Metoděj přišli roku 863 na Velkou Moravu v březnu, takže dnešní den byl jenom náhodně vybrán.
Proč jsme začali slovy mistra Jana Husa? Zítra tomu bude 600 let, co mučednickou smrtí zemřel podle mne jeden z největších Čechů v historii národa od samého počátku vůbec. V současné době je tento člověk, tento čestný a čistý člověk, dehonestován. Dokonce jsem dnes zaznamenal slova spisovatele Ondřeje Nefa, nad kterými se mi až zatmělo před očima. Protože on prohlásil, že myšlenky a nauky mistra Jana Husa nabádali český lid k vraždám, ničení a nepokojům. Je to úmyslná a zlá lež. Mistr Jan Hus byl člověk mírný. Byl člověk, který ve své mírnosti byl však nesmiřitelný ke všemu zlému a nepravému, co se u nás tehdy v Českém království dělo. A protože jsem zjistil v mnoha hovorech a rozhovorech, jak s mými vrstevníky, tak s lidmi mladými a nejmladšími, o životě mistra Jana Husa skoro nikdo nic neví a já to považuji za strašlivou, ale opravdu strašlivou chybu systému školství. Na druhou stranu není se čemu divit, když o Janovi Husovi dnes na filologické fakultě učí, že to byl patologický lhář a psychopat bez základního lidského pudu sebezáchovy. Jsou to opět lživá a zlá slova. Takže já jsem si pro vás na dnešní odpoledne v předvečer výročí 600. upálení mistra Jana Husa připravil delší materiál, ale podrobný materiál o tom, kdo to byl mistr Jan Hus a jak vlastně žil. A protože se domnívám, že tento materiál by vás mohl zajímat, připravil jsem ho s kolegou Martinem tak, že po půlhodince mého povídání by vždycky následovala písnička nebo dvě, aby to povídání mohlo většina posluchačů strávit. Takže začínáme z života mistra Jana Husa. Přesné datum narození Jana Husa není známo. Ví se jen, že se narodil v chudé podanské rodině v roce 1371 v Husinci u Prachatic. Jiné záznamy a doklady však hovoří, že se tamtéž narodil již v roce 1370. Hovoří o tom především jeho největší životopisec Petr z Mladoňovic. Stejně ví o dětství Jana Husa příliš mnoho. Ví se snad jen z odkazů jeho životopisce Petra z Mladoňovic, že se začal učit číst, psát a počítat na farní škole v okolí Husince a osvojil si tam i základy latiny. Zároveň se na této farní škole musel učit nazpaměť morální pravidla, náboženská pravidla, evangelia o Ježíšově dětství a základy náboženské filozofie. Přibližně v 16 letech odešel studovat na Pražskou univerzitu. A tady už je záznamu více. Jako chudý student si musel vydělávat na živobytí zpíváním na chóru. A není proto divu, že především toužil po materiálním zabezpečení, neboť si v této době zakusil příliš mnoho hladu. A z tohoto důvodu začal studovat také na kněze, protože v té době kněží se měli dobře. Během studia však, a teďka jsou uvozovky, zakusil sílu boží lásky
a obrátil se, jak později uvedl v jedné ze svých knih. Začal totiž hledat skutečnou lásku a pravdu a nalézal ji v náboženství, jež jej přivedla až ke kněžskému vysvěcení. V roce 1396 získal titul mistra svobodných umění a v roce 1398 již začal na té samé univerzitě, později byla nazvaná Karlova, již vyučovat a zároveň se zapsal na teologickou fakultu. Po jejím ukončení se stal knězem. Je zajímavostí, že Jan Hus, který se později velice zasloužil o český jazyk, když z něho odstranil spřežky, které dosud užívá polština, a zavedl háčky a čárky, jako mistr, tedy po dnešním terminologii profesor, používal vždy jenom latinu, neboť se domníval, že na vysokém učení je latina na místě. Kromě kněžských a učitelských povinností se v této době Hus zabýval i hudbou, upravoval, ale i skládal písně tak, aby si je mohl co nejlépe zpívat obyčejný dělní lid. To znamená, že je z latiny překládal do češtiny a skládal náboženské písně v českém jazyku. V té době měla univerzita zavedený zvyk již od dob Karla IV., že německý mistři měli tři hlasy při hlasování o směřování univerzity, zatímco čeští mistři pouze hlas jeden. Abychom rozuměli, mistr znamená něco podobného jako v současné terminologii profesor. Janu Husovi se to hrubě nelíbilo, neboť vždy upřednostňoval češství. Rozkol na univerzitě vyvrcholil, když se měl konat církevní koncil v Pize, který měl odstranit tehdejší dvojpapeženství. Král Václav IV. Chtěl, aby se pražská univerzita k problému vyjádřila a jeho žádost na titul římského krále podpořila. Pozor, neplést si to s římským císařem. Tohoto titulu jej zbavili roku 1400 němečtí kurfisti a král toužil titul získat zpět. Zbavení titulu potvrdil i papež Bonifác IX. Arcibiskup pražský Zbyněk Zajíc z Házenburku, stejně jako tehdejší římský král Ruprecht Falský, který vystřídal v tomto postu právě Václava IV., zůstávali však v područí druhého papeže, Řehoře 12. A právě v této situaci se král obrátil na univerzitu, aby dosáhl jejího souhlasu. Němečtí mistři však toto odmítli. A proto král Václav IV. Na radu Jana Husa, který se těšil v té době příznivého krále, tak především královny Žofie, dne 18. ledna 1409 dekretem kutnohorským tento hlasovací poměr otočil ve prospěch českých mistrů, kteří jej byli ochotni v Pise podpořit. Znamenalo to, že tři hlasy měli čeští mistři a němečtí pouze jeden. Německým mistrům, ale i mnoho dalším zahraničním studentům se to nelíbilo a na protest z Prahy a z univerzity odešli a později si založili v Lipsku univerzitu novou. Pražský arcibiskup Zbyněk Zajíc se z této době začal snažit potlačovat učení Wyclefa jako kacířského učení. A to později vedlo k veřejnému spálení jeho knih. John Wyclef jako první duchovní začal kritizovat život a působení vysokého kněžského preláctva
přesně v intencích slov v našem úvodu. A Jan Hus se k jeho učení a mnoho dalších přiklonili. Proto se to tehdejšímu pražskému arcibiskupovi nelíbilo a nechal veřejně jeho knihy spálit. Jan Hus se tehdy proti spálení a popírání učení Wyclifa odvolal k soudu apoštolské stolice. Na vyzvání kardinála soudce se však k soudu v Bologni nedostavil. Proto byla za vyhýbání se soudu na Husa vydána v únoru 1411 kladba, která byla v létě 1420 ještě stížena. Byla to takzvaná agravace. Jako první potom exkomunikoval Jana Husa arcibiskup Zbyněk Zajíc z Házenburgu. A bylo to již v roce 1411. A v témže roce se k exkomunaci, to znamená vyhození z církve katolické, přidal i vzdoropapež spisy Jan 23. Důvodem byla Husova nepřímá podpora papeže v Avignonu Bonifáce. Jan Hus v té době dále kázal v nově postavené betlémské kapli, o jejíž vznik se též zasloužil, ale královu podporu začínal ztrácet, na rozdíl od královny Žofie, která při něm stála i nadále. Václav IV. Se od Husa odvrátil především proto, že začal tvrdě kázat a odsuzovat odpustky a z nich měl král nemalý příjem. Hus papeže, který prodej odpustků zavedl, veřejně dokonce nazval antikristem. Tak na Husa narůstal a na jeho obranu se postavila městská pražská chudina, pro kterou Hus kázal především, a začala se bouřit, což krále znepokojilo. Protože chtěl, aby u Hus z Prahy odešel, a to se podanému pražskému lidu hrubě nelíbilo, proto oni nepokoje. Učení Wyclifa odsoudil i dřívější věrný přítel a obhájce Wyclifa, děkan teologické fakulty univerzity Štěpán Spálče. Byl to dřív nejvěrnější přítel a kamarád Jana Husa a dokonce spolu jezdívali do jižních Čech v době prázdnin. Štěpán Spálče své názory naprosto otočil, když byl déle nežli rok vězněn a velmi tvrdě v Bologni, kam se vydal původně Husovo a Wyclifovo učení a obhájit. Ale k soudu již připuštěn nebyl. Byl to přesně onen soud, kam se odvolal Jan Hus, ale nedostavil se, neboť věděl, jak by dopadl. Stejně jako Štěpán Spálče. Ten byl z vězení propuštěn až po slibu, že bude vystupovat a tvrdě kritizovat nejen Wyclifa, ale i samotného někdejšího kamaráda a přítele Husa. V říjnu roku 1412 Jan 23. na Husa vyhlásil kladbu, stejně jako na všechny, kdož by se s ním jakkoliv stýkali, a nařídil, že Hus má být zajat, uvězněn a betlémská kaple zbořena. Na Prahu pak vyhlásil interdikt. Znamenalo to, že se v listopadu téhož roku skutečně přestali v Praze sloužit bohoslužby, přestali se křtít novorozenci a přestalo se dávat zemřelým poslední pomazání. Hus viděl, že Praze škodí. Proto Prahu opustil a uchýlil se na venkov, ale nedaleko, a Prahu občas i nadále
tajně navštěvoval. Především proto, aby zabránil zbourání betlemské kaple. Nakonec se mu to podařilo díky nátlaku královny Žofie na Václava IV., který se nakonec diktátu papeže Jana 23. odmítl podvolit a betlemskou kapli nechal stále stát. Od roku 1413 žil Jan Hus v okolí Kozího hrádku pod ochranou vdovy po pánu Janovi z Ústí. Ta vdova se jmenovala Anna Zmochova. Od zatčení Husova spojence Mikuláše Abrahama z Velenovic už roku 1408 se spor o svobodné kázání vyostřil. Hus totiž učil, že z Bible vyplývá, že může veřejně kázat i laik, tedy nikoliv pouze vysvěcený kněz, a to bez jakéhokoliv církevního schválení. Odvolával se přitom na zprávy evangelií, kde Ježíš evangelizaci přímo nařídil svým následovníkům, to znamená učedníkům, kteří rovněž nebyli knězi. Tímto učením Hus přímo zaútočil na monopol církve, ale hlavně tím zpochybnil její ohromné příjmy, vždyť v té době byly naprosto běžné takzvané desátky. To znamená, že každý desátý díl majetku a výdělku museli odevzdávat lidé, ale i šlechtici a statkáři církvi. To se prelátům samozřejmě hrubě nelíbilo, toto učení. Další ranou katolíkům bylo to, že Hus prosazoval překlady Bible do češtiny či němčiny, aby si v ní mohli číst obyčejní lidé, čímž by byla opět oslabena moc církve, neboť ta sloužila bohoslužby a četla z Bible pouze v latině, které lid nerozuměl, a za úplatek jim potom kněží to, co bylo přečteno v latině, vysvětlovali v mateřské řeči. Pražská teologická fakulta pod vedením Štěpána Spálče, který se stal od té doby na rozkaz jednoho z kardinálů v Boloni úhlavním nepřítelem Jana Husa, tak pražská teologická fakulta Husa odsoudila jako heretika kacíře v roce 1413. Jan Hus se 20. dubna roku 1414 tajně vrátil do Prahy a sepsal a odeslal zde několik listů, mimo jiné i papeži. Reakce na sebe nenechala dlouho čekat. Již 30. dubna, tedy za 10 dní, zaslal papež Jan 23. litomyšlskému biskupu Janovi, velkému příznivci tohoto papeže, výzvu ohledně rozšiřování Wyclefova a Husova učení v Čechách a dokonce žádal o napomenutí pražského arcibiskupa Konráda, který v této funkci vystřídal již zesnulého Zbyňka Zajíce z Házenburgu. V této době také zaslal ve spise De Ecclesia kancléř pařížské univerzity varování před kacířským v zemi pražskému arcibiskupovi a nejenom jemu, ale i ostatním děkanům univerzit po Evropě. Pro Husa to znamenalo jediné. Do Prahy se již vracet nemůže ani tajně, protože by jeho přítomností trpěli především obyčejní lidé, protože si tehdy lidé neuměli bez bohoslužeb představit vůbec život. Uchýlil se pod ochranu velice bohatého velmože Jindřicha Lefla z Lažan, majitele
druhého nejrozsáhlejšího hradebního komplexu v Čechách v té době po Pražském hradu na hrad Krakovec. Tam žil, kázal a psal své knihy až do svého odjezdu do Kostnice. Vážení posluchači, někdy v budoucnu podle času, jak bude mít náš host z Krakovce čas, bychom si o tomto velice zajímavém místě, plném duchovní energie, mohli popovídat. Je to kastelán a starosta Krakovce a ví o tom naprosto vše. Mohlo by to být velice zajímavé a zároveň by to mohl být dobrý námět na jeden z letních výletů. My ze studia Kladno na Krakovec jezdíme každý rok. Soně Zikmundová dokonce tam v plenéru namalovala nádherný obraz a strašně se nám tam líbí a strašně rádi posloucháme vyprávění kastelána Jiřího Sobka, kterého Martin Dukát lanaří, aby někdy si udělal čas a popovídal si pro vás tady ze studia. Ale vraťme se k Janu Husovi. Koncil v Kostnici svolal Jan 30. října 1413 po velkém nabádání římského krále, tedy ještě nikoli v císaře, Zikmunda. Koncil měl začít 1. listopadu 1414 a měl ukončit neúnosný stav rozkolu katolické církve, dvojpapeženství a reformovat církev. Již při vypracování programu koncilu bylo jasné, že proces s Husem, který tam byl zaveden, a zahájený kurií Alexandra V., bude tvořit pouze jednu z mnoha položek programu koncilu. Král Zikmund pozval Jana Husa na koncil do Kostnice a ten se tam vydal, a to i bez glejtu, to znamená bez ochranné královské listiny, dne 11. října 1414. Glejt ho dostihl až po cestě. Hus se domníval, že se bude jednat o svobodnou disputaci ohledně jeho víry a nauk a věřil, že se obhájí. Králův glejt Husovi zaručoval bezpečnou cestu do Kostnice na koncil. Ale nic víc. Hus přesto se rozhodl do Kostniče dojet. Všichni přátelé na Krakovci a v Čechách, kteří se na Krakovci před jeho odjezdem sešli, ho před cestou varovali. Dokonce jeden Jan Jindřich z Lipého varoval, že pokud tam pojede, už se živý nevrátí. Ale Hus neoblomně trval, že pokud si má vážit sám sebe, musí do Kostnice jet a obhájit se. Hus jel do Kostnice za doprovodu Václava Zdubé a Jana z Chlumu, kteří sebou měli vojenský 30členný doprovod, ale jenom dva vozy, protože cesty, glejt neglejt, nebyly kvůli lapkům, především Německu, bezpečné. Jan Hus věděl, že na koncil musí, i kdyby jej to mělo stát život. Neboť kdyby poslechl rady přátel a vrátil se do Čech, protože ho od cesty varovali ještě těsně před Kostnicí, nikdo z lidí by mu již nevěřil. Do Kostnice dorazili 3. listopadu 1414 a okamžitě se po městě rozšířila zpráva, že přijel zatvrzelý český kacíř. Tuto hlášku ještě před konáním soudu vypustil úhlavní odpůrce Husa Michel de Cusé z Francie. Teprve v Kostnici se k Husovi připojil zástupce Pražské univerzity Jan kardinál z Rheinsteina a především písař celého poselstva Petr z Mladoňovic,
který v Kosnici zůstal až do hořkého Husova konce a do poslední chvíle se mu snažil pomáhat. A právě díky jemu o Husovi víme podrobnosti, neboť to byl právě on, kdo napsal Husův životopis a pomáhal jej vydat. Husův marný a předem prohraný boj až do poslední chvíle podporovala i česká královna Žofie na rozdíl od Václava IV., který dal od Husa ruce pryč. Žofie bránila Husovo učení až do roku 1419, kdy 30. června toho roku vypukly první nepokoje nastupující husitské revoluce. V době pobytu Jana Husa v Kosnici začal v Praze kázat kazatel Jakoubek ze Stříbra, který první začal podávat přijímání pod obojí způsobou. Podával tedy jak oplatek, co by tělo páně, tak i víno, co by krev páně. Katoličtí kněží si raději mešní víno ponechávali pro sebe a při přijímání pod jednou způsobou dávali podanému lidu pouze do úst oplatek, co by tělo páně. Jan Hus tento systém sice podporoval, ale sám jej však nikdy neprovozoval a podával přijímání dle katolických předpisů pouze pod jednou způsobou. Dne 27. listopadu 1414 byla po Kosnici záměrně rozšířena zpráva, že Hus chce z města uprchnout. Útěk mu opravdu radili přátelé, když zjistili, že se žádné vědecké a náboženské disputace konat nebudou, ale že Hus bude jenom souzen jako kacíř. A dokonce se dozvěděli, že rozsudek je znám již předem. I přesto však Jan Hus útěk odmítl. Od prohlášení, že jede zatvrzelý kacíř, kdy se v Kosnici lidé před ním ze strachu ukrývali, ale spoza oken tajně pozorovali, zdali tento zatvrzelý kacíř náhodou nemá čartovo kopyto, tak další fáma o útěku, kterou rozšířili jeho nepřátelé, především z katolického vysokého kléru, měla jeden jediný důvod. Následujícího dne pod rozhlášením po Kosnici o zamýšleném útěku Jana Husa, pod záminkou rozhovoru s kardinály byl Hus přiveden do paláce, kde dlel Jan 23., tedy jeden ze dvojí papežů. Byl uvržen do podzemní kopky. Husův žalobce Michel de Cuzé podal 3 Husovy první články jako oznámení trestní dnešní terminologii, v nichž Husa obvinil z 8 závažných bludů. Hned 4. prosince byla ustanovena vyšetřovací komise a o 2 dny později, tedy 6. prosince 1414, byl Jan Hus zakován v kopce dominikánského kláštera na jednom z ostrovů na Bodamském jezeře. Zde byl v okovech držen až do března roku 1415. Ty okovy znamenaly, že Jan Hus byl stabilně za ruce a za nohy přikován železy ke zdi, to znamená, že se nemohl volně po celé poby pohybovat a i když se chtěl vyspat, tak řetězy byly natolik krátké, že musel mít obě ruce zvednuté. A vážení posluchači, zkuste si někdy
večer přivázat ruce někam nahoru k pelesti a zkuste usnout. Pokud se vám to skutečně podaří, já jsem to zkoušel, tak po probuzení zjistíte, že ruku máte neovladatelnou, jak je odkrvená. Já jsem si ji musel, a bolest v rameni, musel jsem si ji sundavat z té výšky dolů pomocí ruky druhé. A takhle, v takovýchto podmínkách, bez jakéhokoliv vyslechnutí, žil v kopce na jezere na Bodavském jezere, v kopce na Jan Hus, až do března 1415. Král Zikmund přijel do Kostnice 25. prosince 1414 a když se přesvědčil, v jakých poměrech Jan Hus je vězněn, žádal kardinály o Husovo propuštění z těžkého žaláře. Avšak ti králi pohrozili, že pokud bude prosazovat propuštění z tak těžkého žaláře Jana Husa, že se s ním rozejde. Zikmund kvůli vyřešení rozkolu v církvi nakonec na nátlak prelátů 4. ledna 1415 ustoupil, ale vymohl pro Husa alespoň veřejné slyšení, kterému předtím kardinálové odmítali udělit. Zároveň se přičinil, že mu přece jenom byla zmírněna vazba. Už nebyl přikován a mohl se pocele volně pohybovat. Během vězení sepsal Jan Hus několik spisů. Jsou dokladovány spisy o pokání, o milování Boha, o třech nepřátelích člověka, o smrtelném hříchu, o přikázání Páně a modlitbě a o svátosti oltářní. Kromě toho psal šifrované dopisy přátelům předem domluvenou šifrou a začali mu na nátlak krále Zikmunda být též doručovány dopisy z Čech. Dne 21. ledna 1415 dorazil na koncil Jean Gerson se soupisem 20 husových bludných článků. Všechny je na koncilu přečetl a Jan Hus je označil za lživé, protože tyto články údajně Jan Hus nepsal. Kromě procesu s Husem se na koncilu děly i další závazné církevní události. Dne 2.3.1415 Jan 23., papež Jan 23., pod nátlakem prohlásil, že je ochoten abdikovat. Učinili to i další dva papežové, tedy Řehoř 12. a Benedikt 13. V té době totiž byli po koncilu v Pize papežové dokonce tři a všichni tři se neurvalým způsobem drali o právo být tím jediným právoplatným papežem. Jeden z nejhorších z nich byl právě Jan 23., protože to byl zlý a mstivý člověk. A právě on v noci z 20. na 21. března v přestrojení z Kostnice uprchl a v Laufenburgu 30. března svůj slib abdikace odvolal. Bez matku se všichni přestali o Husův případ zajímat a opět hrozilo, že se koncil rozejde bez jakéhokoliv výsledku. Proto dal biskup Otto Jana Husa převést na svůj hrad v Gottliebenu. Až dne 6. dubna byla krize překonána. 13. a 14. května
roku 1415 byl Jan 23. předvolán na koncil, aby abdikoval. Odpověď však nepřišla. A tak byl zatčen, byla proti němu vznesena obvinění a 29. května koncil prohlásil, že bude-li papež sesazen, nikdo bez jeho zvolení nesmí přistoupit k volbě nového papeže. A na to koncil Jana 23. sesadil. Došlo tak k paradoxní situaci, že jeden ze tří papežů byl sesazen, ale o volbě právoplatného papeže se nesmělo ani uvažovat podle tohoto verdiktu, neboť Jan 23. k němu nedal souhlas. Takže opět vládli jenom dva papeži, a tedy Řehoř 12. a Benedikt 13. Ti se potom s koncilem dohodli, že o celé situaci budou rokovat a teprve poté, co se takto dohodli, se opět rozběhl soud s Janem Husem. Přitom mu velice přitížilo, že kvůli nedostavení se na soud v předchozím procesu u papežské kurie byl označen za tvrdošíného heretika a neměl právo na odvolání ani nesměl být hájen advokátem. Prvního slyšení se Janu Husovi dostalo 6. června 1415. Příznačný den, příznačné datum. 6. června 1415. Nakonec tato slyšení byla celkem tři, ale příliš možností na obhajobu se mu nedostalo, neboť vůbec nebyl připouštěn ke slovu. I přesto, že soudní jednání zapisovali tři písaři, žádná akta se ze soudu s Husem nezachovala, a proto jsou dějepisci odkázáni na zapsané osobní vzpomínky přímých účastníků z Čech, především pak Petra z Mladeňovic. Po dobu věznění Jana Husa byl Jan Hus vystaven nejenom útlaku přikování, ale bylo mu podáváno takové malé množství potravy, vody dostal dost, ale potrava mu byla odpírána, takže když Jan Hus přijel do Kostnice, byl obtloustlý, neboť byl milovníkem dobrého jídla. Nyní, po věznění a dostavení se na koncil, všichni známí Jana Husa, protože z Čech tam bylo více velmožů, se doslova zhrozili. Namísto obtloustlého, usměvavého kněze přišel na kost vychrtlý, zbídačelý a nemocný člověk. Předsedající koncilu kardinál Petr z Ely jednal s Husem poměrně mírně. Jan Hus při slyšení dlouhou dobu vysvětloval své jednotlivé články. Jeho řeč byla zdlouhavá, s velkým množstvím odbočování. Až král Zikmund ztratil trpělivost a kardinály vybízel, aby Husa buď upálili, nebo s ním naložili jinak, že mu je to jedno, avšak aby mu zabránili v jedné věci, v návratu do Čech, protože již tehdy se domníval, že král Václav IV. Již dlouho vládnout kvůli zdravotnímu stavu nebude a on chtěl mít zemi bez rozvraceče Jana Husa. Hus nakonec přátelům řekl,
že by byl dokonce ochoten pokorně odvolat své učení, ale že žádá důkaz svých omylů z písma. To znamená, aby mu některý z kardinálů podle článků Bible ozřejmil, že se mýlil, anebo že neříkal pravdu. Toto se mu však nedostalo samozřejmě, protože již od počátku procesu byl dopředu znám i výsledek slyšení, ale i rozsudek. Dne 6. července roku 1415 se konalo 15. zasedání sněmu v případu mistra Jana Husa a byl po čtvrté přiveden. Byl přečten průběh procesu, Husovy nauky byly označeny za heretické, jeho obhajoba vůbec nebyla vzata v potaz. Jan Hus se chtěl znovu hájit, ale byl umlčen, nedostalo se mu ani jediného slova. A pak byl vynešen rozsudek. Jan Hus byl obviněn z šíření Wyclifových nauk, ze snahy bránit odsouzení jeho článků a učení jeho nauky. Husovy knihy bylo přikázáno všechny spálit a Jan Hus byl v rozsudku prohlášen za zatvrzelého kacíře. Okamžitě po přečtení rozsudku byl proveden obřad zbavení kněžského úřadu, zbavení všech duchovenských práv, narušení tonzury a nasazení kacířské čepice. Oné známé čepice z ďábly a plameny. A takto ustrojen byl 6. července roku 1415 vydán rameni světskému. Rozsudek koncilu znamenal, nikoli však, aby byl zabit, ale zněl, aby byl žalářován až do smrti. Tato slova rozsudku koncilního však byla pouhou formulí koncilního soudu, aby bylo zřejmé, že církev vlastně na smrt nikoho neodsuzuje. Takže Jan Hus byl předán králi Zikmundovi, ten jej předal falckraběti Ludvíkovi a jako nejvyšší správce země a ten jej předal půlkrabímu města Kostnice, aby s ním onen půlkrabí naložil podle tehdejšího trestního zákona. Ovšem, falckrabět Ludvík doložil, aby se vším, co má, byl uvržen na hranici. Samozřejmě, že světský soud okamžitě odsoudil Husa k upálení ještě týžden, neboť hranice již byla předem připravena. Popraviště bylo za městskou branou na cestě k hradu Gottlieb. Hus cestou k hranici zpíval mariánskou píseň Christi Virgo Dilectissima a přesvědčoval kolem stojící davy lidí, že neučil bludy. Když byl už přivázán řetězy k hranici, přijel maršálek Zikmundův a nabídl Husovi podle příkazu krále Zikmunda milost, pokud vše, co kázá, odvolá. Navíc král Zikmund vzkázal, zachraň si život. Hus odmítl a hranice byla zapálena. Lidé, kterých se tam shromáždilo ohromné množství, byli dvojího druhu. Ti měšťané a bohatší velmoži místní, kteří měli právo
jako diváci navštívit koncil. Podle slov Jana Husa, i když mu nebyla příliš často dávána možnost se obhajovat a mluvit, již nevěřili, že se jedná o kacíře, ale o člověka, který se snažil reformovat skaženou a prohnilou, mocichtivou a bohatstvíchtivou církev. Na druhé straně prostý lid, podanský lid, věřil všemu, co mu jejich kněží o Husovi během procesu při kázáních lhali. A tak se stalo, že když hranice vzplála, objevila se stará žena a na zádech vlekla otep klestí, suchého klestí, aby hranice s Husem lépe hořela. Když Jan Hus viděl, jak chudá stará žena, tedy ta, které nejvíce bránil a chránil proti útlaku zbohatlé církve, háže na hranici tuto otep, prohlásil, údajně poslední jeho slova na tomto světě, která v latině zněla O sancta simplicitas. V překladu to znamená O ty boží prostoto. Proč ta žena přinesla to suché klestí je na snadě? Kati nechtěli nechat mnohé odsouzence k autodafé, tedy k očistnému plameni, upálení na hranici, trpět šílenou bolestí hořícího masa a těla, a tak hranice stavěli z mokrého dříví. Když tu hranici polili smolou a zapálili, suché dřevo by hořelo rychle a lidé na hranici by umírali ve strašlivých bolestech. Kouř z mokrého dřeva však nejdříve milosrdně odsouzence udusil, takže byli ušetřeni neskutečným tělesným mukám. Jsou popsány i případy, kdy kat v tom kouři při snaze jakoby utáhnout řetězy tenkou dýkou probodl odsouzenci srdce, aby mu ho ušetřil šílené strašlivé bolesti. A právě tato žena, když viděla, že z hranice stoupá hustý, nedýchatelný kouř, hodila tam onu otep suchého klestí, aby hranice lépe hořela a aby Jan Hus více trpěl. Po popravě Jana Husa vydal král Zikmund rozkaz, aby vše, co z hranice zbylo, včetně popela Jana Husa, bylo pečlivě sebráno a naházeno do Rýna. Toto opatření, tento rozkaz byl z důvodu obavy, aby si lid z místa Husovy smrti či kolem něho neudělal poutní místo a aby z popela Jana Husa se nestala lidová relikvie. Takže vše, co zbylo z té hranici, bylo naházeno do Rýna. Doslov k procesu s Janem Husem napsal soud s dalším kazatelem Jeronýmem Pražským. Ten se již v dubnu roku 1415, tedy v době procesu s Janem Husem, dostavil do Kostnice, aby svému příteli Husovi pomohl s obhajovou, avšak Jan Hus si byl vědom nebezpečí, které by hrozilo i jeho příteli, a také ji přiměl k rychlému odchodu.
Jenomže později byl Jeroným Pražský za stejnou činnost jako Jan Hus, tedy za kázání, zatčen 30. května roku 1416, odsouzen a též ihned upálen. Smrt dvou českých kazatelů, kterým lid věřil, způsobila vzedmutí vlny nepokojů a nespokojenosti v českých zemích, kde vzniklo velmi silné napětí. Toto napětí se snažil král Václav IV. Silou potlačovat a především se proti němu tvrdě postavili preláti, tedy vysoký klérus. Uvrhovali tito kněží na prostý a rebelující lid stále větší daně, stále více jim vyhrožovali ohněm pekelným, ale hněv lidu se již nedal zastavit a tyto nepokoje o něco později přerostly až k husitské revoluci. Jan Hus bývá hodnocen jako předchůdce protestantské reformy církve. Král Zikmund se obával návratu Jana Husa zpět do vlasti, aby dále nepodněcoval proti zaběhlým světským a církevním pořádkům, protože chtěl po churavějícím Václavu IV. Převzít zem klidnou a podajnou stejně jako podaný lid. Netušil, že upálením obou kazatelů zažehl pochodeň spoury, kdy se podaný lid sjednotil a úspěšně se bránil pod vedením hejtmana Jana Žižky proti útokům početnějších vojsk různých křížových výprav, které vysocí státní a církevní hodnostáři Evropy do Čech opakovaně posílali. Ač se českému lidu za upálení Jana Husa a Jeronýma Pražského omluvil jak papež Jan Pavel II., tak současný papež František, nikdo z nich však z Jana Husa nesejmul nejen kladbu, ale ani exkomunikaci církve, stejně jako přízvisko heretika. Takže nyní, 600 let ode dne upálení mistra Jana Husa, je katolickou církví neustále považován za prokletého a zatvrzelého kacíře. Vážení posluchači, skončilo moje povídání podle životopisu Petra z Mladeňovic o Janu Husovi. Pokud jste jeho životopis znali, tak jistě nebylo na škodu si jej vyslechnout ještě jednou, ale věřím, že mezi vámi bylo mnoho těch, kteří jste spoustu informací o Janu Husovi, ale i o průběhu koncilu nevěděli. A protože se domnívám, že Jan Hus patří k největším Čechům celé historie a protože se z něj nyní dělá patologický lhář a psychopat a jeho zásluhy se znehodnocují, kydá se na něj hnůj, protože se to nehodí katolické církvi a nehodí se to současným mocipánům, proto jsem se rozhodl, že pro vás připravím tento pořad. Pokud se vám líbil, jsem rád. Pokud se někomu z vás nelíbil, ze srdce se omlouvám, ale já zítra vzpomenu velice uctivě
a s pokorou památky mistra Jana Husa, a to i přesto, že jsem nevěřící a zatvrzelý ateista a nikoliv katolík. A to proto, že Jan Hus nám ukázal cestu, ukázal ji našim předchůdcům a ukazuje nám ji i nyní. Ukazoval nám a ukazuje svým odkazem, že se nesmíme podat nátlaku mocných, nátlaku bohatých, nátlaku zrádců. Nesmíme v žádném případě připustit, abychom dopustili zničení české kultury, českého národa a všeho, co nám je drahé. Protože to, co se na nás nyní valí, ať už ze břehu Afriky, anebo středního a Blízkého východu, je stejné, naprosto stejné, jako před 600 lety, kdy se na zemi českou valila ohromná vojska křížových výprav. Češi tehdy za zpěvu svého chorálu se nezalekli a vítězili. Vzpomeňme si všichni na odkaz těchto statečných, bezejmenných lidí, kteří se postavili z vůli, postavili se moci peněz a svou českou zemi tehdy ubránili. Pravda, přišli Lipany, ale jenom proto, že opět zradil Čech Čecha. A tak si vzpomeňme na Sudoměř, na Náchod, na Domažlice a nevzpomínejme na Lipany, protože v tomto boji, který nás čeká a nemine, bychom neměli dopustit, aby Čech zradil Čecha. Děkuji.